CD Projekt Red pořádá po celé Evropě Phantom Liberty Tour a pokud jste měli to štěstí a byli jste vybráni, tak jste si mohli zahrát až na hodinku Phantom Liberty. Já jsem to zkoušel, vybraný jsem nebyl, ale to nevadí, mě to fakt je jako skoro jedno. To ale nevadí, protože nevím, jestli ty hráči museli něco podepisovat. Vypadá to, že ne, protože jsou na Redditu docela sdílný a máme tu nějaký blížší informace o Phantom Liberty nad rámec toho, co řekl CD Projekt Red oficiální cestou. Pokud se ti bude video líbit, tak like a odběr mě fakt potěší. Je to otravný, ale neříkal bych to jen tak, fakt to pomáhá. Jdeme na to. Uživatel s přezdívkou ParkerP11 nějako se sumíroval všechno to, co lidi řekli o Phantom Liberty Tour a o tom, co hráli. Je to fakt něco novýho nad rámec toho, co řekl CD Projekt Red. Máme tady první věc, že mimo ten Dogtown, což bude nová oblast, tak tam bude i nová oblast blízko toho vesmírního centra. Jak tam vždycky vzlítává ten raketoplán, tak možná tam se bude moct jít, kdo ví. Máme tady nějaký nový silnice v poušti a samozřejmě nový silnice taky i někde v Night City. Poté, co si nainstalujeme nový cyberware, tak pokud odcházíme od Ripper Docka, tak je tam animace, jak se vaše postava zvedá z té židle, z toho lehátka a je celá v bolesti a tak dále. Tohle už je mod a je to jen důkaz toho, že ty módy se v dalším patchi, potažmo v expanzi, implementují oficiálně přímo do hry. Pak tady máme žádné nové samurai songy, to mě asi nevadí. Máme tady tři nové radiostanice, což je mi tak trochu úplně jedno. Žádné nové možnosti ve vytváření vaší postavy, to mě taky nevadí. Vaše úroveň byla zvýšená z 50 na 70. Nemyslím si, že je to moc, taková 80 by byla podle mě lepší, protože teďka se možná pletu, ale tu 50, když tu hru hrajete úplně normálně, tak si myslím, že tak za půlkou hry už to skoro máte, nechci kecat, fakt si nejsem jistý, ale aspoň tady nějaký zvýšení levelu, bylo to jasný, že tam bude a tady to je evidentně už 100% jasný. Souboj ve vozidlech bude z třetí osoby, ale v závorce dodává, že to viděl jenom na motorce a s katanou. Já jsem si říkal, jak to bude fungovat, samozřejmě v autech z první osoby to je v pohodě, ale z třetí osoby, jak se bude střílet z těch aut, evidentně to tam je, akorát tady ten uživatel mohl hrát jenom na motorce s katanou, ale myslím si, že i v autech z třetí osoby bude střílet. Nemáme očekávat žádný nový cutscény s Penem, s Judy, s Riverem, prostě s tím, s kterým jste měli nějakou romanzi, ale nějaký malý reference, ať už to je nějaký textovky a tak dále. Jízdní model podle uživatelů nebyl nějak změněn, prostě to působí fakt jako v základní hře. Váš mobil dostane takovej upgrade, bude to rozdělený na tři sekce. Poslední kontakty, zprávy a kontakty a konečně to bude seřazený podle abecedy. Teďka to je podle mě seřazený podle toho, s kým jste si naposledy psali a tam pokaždý prostě hledám tu Penem. Teďka to bude podle abecedy, díky bohu, to už tam mělo být dávno. Dále budou vylepšený modely postav a obličejový animace. Tady si myslím, že fakt přichází to zvýšení těch nároků, protože pokud tam budou ty postavy živější, budou prostě vypadat víc jako jejich reální předlohy a budou lepší animace obličejů, tak si to asi ukousne prostě víc výkonu a to zvýšení těch nároků doufejme, že bude nějak opodstatněný. Střelba klasická bude beze změny, ale jeden člověk tvrdí, že to má takovej lepší feel, že máte z té střelby prostě lepší pocit. Co to znamená, to uvidíme, až samozřejmě expanze vyjde. Budeme si moct nově kupovat jinak auta, nejspíš to bude jako to je s tím modem, že jdete k vašemu počítači, tam si prostě vyberete auto, koupíte a máte ho v té garáži. Za mě daleko lepší systém, než jak je to teďka ve hře. Dále na granáty a na healování bude cooldown, to znamená, že nebudeme moc pomovat granáty ani to healování, takže ten kombat bude nějakým způsobem těžší, když budeme mít třeba 10 sekund cooldown na to si dát další heal.
tohle vítám, i to skvělý vylepšení, fakt ten heal můžete spamovat, jak se vám zachce. Pokud tam bude nějaký cooldown, tak to bude rozhodně lepší. Pro ty, co hrajou Netrunnera, tak tady budou docela velký změny. Vy teďka můžete fakt vybrat 5 hacků za sebou a ty se jakoby skládají za sebe a potom postupně každý hack se bude spouštět. Pak tady bude nějaký Netrunner booster, asi nějaký inhalátor, cokoliv, nebo serverware, který vám na chvilku poskytne neomezeně RAM paměti. Myslím si, že dobrá změna pro Netrunnery. Bohužel úprava vozidel nejspíš ne, možná to jenom neukázali, samozřejmě tam může být daleko víc nových věcí, jenom to ty hráči na Phantom Liberty Tour prostě nehráli, ale zatím je taková informace, že úprava vašich vozidel tam prostě nebude. Vypadá to, že nějaký auta bude mít prostě víc HPček, víc životů, prostě vydržej daleko víc některý auta vydržej míň a pneumatiky se budou moc prostřelit. To jsem ani ve hře neskoušel, evidentně to nejde a evidentně v expanzi už to půjde. Skvělý vylepšení, samozřejmě budem si moc resetovat i atributy, bez toho aniž bychom museli zakládat novou postavu a novou hru. Jak víte, tak teďka pokud si chcete resetovat vaše atributy, tak to nejde, jdou jenom perky. Samozřejmě byl na to mod, opět implementace módu přímo do hry, super. Pak tady píše, že Outlaw GTS, to je asi nějaký auto nebo motor, teď si nejsem jistý, bude mít nějaký nový zvuk, v pohodě. Nějaký NPCčka budou reagovat na vás jako na postavu, budou označený nějakým zeleným kruhem na minimapě, to znamená nějaký mini eventy, nějaký NPCčko bude chtít s něčím pomoct, nebo si jenom pokecat, bude tam nějaký krátký rozhovor. Za mě super a rozhodně to přidá takovou tu živost, takový ten feel do toho města, za mě perfektní. Střelba z nějakého auta, který je ozbrojený, to už víme, že tam prostě budou nějaký auta, které budou mít zabudovaný kulomety. Tady to píše, že to je podobný jako nějaký auto z GTA 5, vůbec nevím, o co tady kráčí. Bude vylepšená mapa, ta hlavní, ta velká, evidentně silnice jsou víc vidět, ale nemám jakoby pocit, že by to bylo teďka nějako špatně vidět, ale v pohodě. Samozřejmě nový oblečení, nový auta a nový zbraně byly také v té ukázce, kterou ty lidi hráli. Pak tady je edit, další věci, transmog, ta vaše skříň, ten váš wardrobe, bude dostupný i v obchodech, nejenom ve vašich bytech, ale i v obchodech. Super, vylepšení, OK. Pokud hrajete za Netrunnera, tak tady máme další změny. Teďka budou hacky rozděleny do dvou kategorií. První bude, že pokud použijete hack, tak vás hnedka nepřátelé objeví. A druhá kategorie bude, že použijete hack a zůstanete furt v anonymitě, furt o vás nebudou vědět. Super změna, já Netrunnera moc nehraju, ale kdo to hraje, tak si myslím, že dobrá změna. Nepřátelští netraneři budou vylepšený. Teďka místo toho, aby na vás používali furt ten overheat, tak vám můžou i vypnout nějakou zbraň, váš cyberware, což je skvělý, opravdu, vy budete střílet a prostě nějaký netran vám vypne zbraň a vy z toho nebudete moct střílet. Výborný, to přidá prostě spoustu skvělých momentů. Super, tohleto je za mě fakt věc, která se mi hodně líbí a paráda, fakt se těším, až to budu zkoušet, to bude prostě super. Ty Relic Points, to jsou nový pointy, které budeme moct sezbírat jenom v tom Doctownu, v té nové oblasti. A budeme moct sbírat nějakým připojením do nějakých mlitech terminálů. Berte to jako v Assassin's Creed, v Far Cry, máte věž, vylezete, máte skill point, máte rozhled. Tady to bude podobný, prostě budou rozesetý nějaký terminály, vy je hacknete a budete mít relic point do vašeho skillu. Bohužel žádná New Game Plus v expanzi, to může přijít, možná to měli schovaný vývojáři a nechtěli to ještě oznámit, kdo ví, ale ty hráči, co to hráli, tak si nevšimli, že by tam bylo nějaký New Game Plus.
animace lezení pro vaši postavu se zdá být nějak vylepšená, upravená. Kdo ví, co to může být. Dále to vypadá, že každá vaše hvězdička přidá nějakou vlnu policie. To znamená, že na nejvyšší, na 4 hvězdy si myslím, tak přijede Maxtech ve vznášedle a prostě po vás půjde Maxtech. O tomhle už víme, bylo to v traileru a jsem rád, že je to potvrzený. Dále si můžeme zvýšit počet vašeho cyberwareu, pokud si zvolíme nějaký perk, to znamená nový perky. Jasně. Novej sidequest bude pro Viktora, protože tam bude změna, vy nebudete moc používat a mít hromadu cyberwareu. Bude tam nějaký postih za to, že vy používáte cyberware, například míň HPček, budete mít míň armoru a tak dále. A právě proto tam bude nový sidequest, evidentně hnedka, jak vy spustíte expanzi, tak pojďte za Viktorem a on vám to prostě sníží, protože teďka tam máte hromadu cyberwareu a ta hra s tím prostě nepočítá a ten Viktor vám to evidentně na začátku expanze prostě sníží, abyste mohli nějako fungovat. Já se budu opakovat, ale tohle, ty změny, které já předpokládám, že to je fakt pravda, když to ty lidi hráli, výborný. Fakt výborný, asi největší vylepšení, co se mně líbí, tak je to, že ty netrenéři vám můžou fakt vypnout zbraň, zneškodnit vám nějaký cyberware. Výborný, fakt výborný. Vypadá to fakt na vylepšení umělé inteligence nepřátel. Prostě ta celá hra fakt se dostane o 2 levely vejš, aspoň jak to vypadá. A já už se nemůžu dočkat, až to 26. září budeme hrát společně na streamu a už se nemůžu dočkat, až budou vycházet videa z Phantom Liberty. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, jestli to jsou dobrý vylepšení, špatný vylepšení, jaký na to máte názor, děkuju moc rád všem členům za jejich ohromnou podporu, like a odběr, povinnost a čus.